Jsem šťastný, že se nám podařilo najít schodu s Namibii na tom, jak se vypořádat s nejtemnější kapitolou naší společné historie. Tak zněla slova německého ministra zahraničí Heiko Maase, signalizující průlom v procesu, který se táhl od roku 2015. V jádru věci je v okolním světě málo známý ozbrojený konflikt, Mezi německými kolonisty a původními domorodými kmeny na území dnešní Namíbie v letech 1904 až 1907. Německé císařství tehdy toto rozlehlé pouštní území ovládalo jako kolonii pod názvem Německá jihozápadní Afrika. Poté, co černošské kmeny Herenů a námů proti koloniálním pánům v roce 1904 povstaly se zbraní v ruce, dosáhly sice dílčích vojenských úspěchů, ale karta se rychle obrátila a lépe vyzbrojení Němci s pomocí posil snadno získali převahu. Příslušníci hererů a námů byli zatlačeni do pouště, kde umírali žízní a hladem, nebo němečtí vojáci jim odřízli komunikační spojnice do úrodnějších oblastí. V další fázi konfliktu Němci nahnali ty, kdo přežili, do koncentračních táborů. V nich většina Černochů zemřela v důsledku hrubého zacházení, nemocí a nedostatku potravy. Počet zabitých hererů a námů se odhaduje na vyšší desítky tisíc. A každopádně tehdy přišla o život většina příslušníků obou kmenů, kteří žili na území kolonie. Německá vláda tedy oficiálně souhlasí, aby se toto masové vyvražďování nazývalo genocidou. Součástí historického vyrovnání je také závazek, že Berlín investuje během následujících 30 let v Namíbii 1,1 miliardy eur, tedy asi 28 miliard korun. To jsou v řídce osídlené zemi velké peníze, které mají jít zejména do oblastí, kde dnes žijí kmeny Hererů a Námu. Německé finance by měly přinést radikální zlepšení v oblasti venkovské infrastruktury, zimědělské mechanizace nebo zásobování vodou. Ještě nedávno byla německá nabídka na finanční odškodnění pro namíbijskou vládu mnohonásobně nižší, jen 10 milionů eur, tedy asi čtvrt miliardy korun. Namibie takovou částku ale odmítla. Vedle uznání genocidy a finančních záležitostí je třetím klíčovým bodem Německo-Namibijské deklarace žádost o odpuštění ze strany Německa. Německo během šestiletých jednání s Namibií opakovaně zdůrazňovalo, že jakákoliv dohoda nebude předjímat nárok na jakékoliv budoucí kompenzace, což zopakoval i ministr Maas. Vedle nespochybnitelných škod na životech domorodců přinesla krátká německá zpráva dnešní Namibie tísarské Německo toto území ovládalo v letech 1884 až 1915 paradoxně zemi i mnoho dobrého. Němci tam položili základ moderní infrastruktury, vybudovali sídla městského typu i přístavy. Nic z toho do té doby neexistovalo. Tehdy moderními metodami také zahájili těžbu surovin, včetně diamantů a zlata. Německé koloniální dědictví dodnes prozrazují jména měst, ulic, budov a veřejných prostranství. Zjevně i díky základům položeným Němci patří dnešní Namibie k ekonomicky nejvyspělejším státům Afriky. Podle míry bohatství je zhruba na úrovni Tuniska či jeho Africké republiky. Od získání nezávislosti v zemi panuje mír a u moci se střídají vlády na základě výsledků voleb. Věc v mnoha afrických státech neznámá.